Letos ta zima přeskočila rovnou do léta, jaro vlastně nebylo. A tak by mě zajímalo, jestli pan inženýr Jiří Bajer vůbec našel nějaké jarní houby, když nebylo jaro. No tak těch jarních hub bylo abnormálně málo. Minulé dva roky jsme říkali, že to bylo tak strašný, že už to nemůže být horší. A ono v tomto roce je to ještě horší. Vy tady máte ovšem smrže v nádherném čerstvém stavu. Ty jsou pěkné, ty jsou z botanické zahrady, vidíte. No tak rost ještě před půl hodinou. No, ten je krásný, podívejte se. No. A to je jedlá houba samozřejmě. Je to vynikající jedlá houba. Jmenuje se smrž pražský. Popsal ho pan doktor Smotlacha ve spolupráci s panem doktorem Veselským. A je to houba, která je uznána všemi mykology na světě. Nejvíc těchto hub roste v Praze. Tamhle ta houba v té druhé skleněné misce, ta je taky jedlá? No tak, když tohle to byste snědl, pane doktore, tak vám hnedka jdu vystavit parté, protože to je smrtelně jedovatý ucháč obecný a je ve formě sice přischlé, ale už zdravotně závadný. A to roste taky teď? Roste to teďka, ano. On se jenom usušil, ale lidé ho třeba zaměňují za smrže. I když ty smrže vypadají úplně jinak, tak to podívejte, když tohle někdo zamění, tak by ho neměli zachraňovat, protože ty blbci by se množili. No, víte, ale přesto pěkně voní. Voní hezky. Ano. No, no. A ještě tady máte takovou další houbičku a to nevím, co je, to jsem nikdy neviděl. Z toho Buštěhradu, toho krásného lesa za Poldovkou, je to poměrně vzácná strmělka kořínkatá. To je kvůli tomu, že má tady ty má kořínky? Má krásné kořínky, tím si čerpá živiny ze substrátu a proto i za sucha je schopná si opatřit živiny a takhle roste. A to byste asi taky nejedl, víte? Zatím je to tak vzácný, že to nikdo neskoušel. Já se nepokouším speciálně ze strmělek dělat pokusy, protože ty světlé strmělky jsou nebezpečné. Já jsem rád, že jste našel aspoň něco, pane inženýre. Jak vy to vidíte? Teď by se mělo trošku ochladit, mělo by začít hodně pršet. Myslíte si, že porostou ještě smrže a další jarní houby? Tak ty smrže už ne, protože i ty deště to nezachrání, takže spíš, když to dopadne dobře, tak budou májovky, různé tmavobělky a to, co by byly skutečně pro normální houbaře, takové ty lidové houbaře, tak jsou to první jarní houby a to je májovka. Ty budou na lukách, v lesích, všude a budou a houby musí růst, co bychom ukazovali v receptáři.